Lampiony nejrůznějších barev i tvarů v ulicích města. To už je tradice neodmyslitelně spjatá s Kunovicemi a Mezinárodním dnem studentstva. Letos se do několika ramenného průvodu, který začínal u základních škol i u té mateřské a cíl měl na Panském dvoře, vypravili téměř 200 dětí. Lampionový průvod, jak se mu kdysi říkalo, je u nás v Kunovicích už asi po 13., ale neříkáme mu lampionový průvod, ale jmenuje se Světlušky jdou městem. Jde městem Kunovic, jdou městem Kunovice, protože je to už tradice, že v předvečer 17. listopadu, dne studentstva, dne za svobodu, se snažíme připomenout vlastně tu svobodu v těch našich světýlkách, které si děti nesou. Lampionu. Sejdeme se na Panském dvoře, na nádvoří, kde bude malé vystoupení ve společnosti žáků základní umělecké školy a doprovodu samozřejmě všech dětí, které mají chuť přijít, zasvítit lampionem a zaspívat si. Účastníci průvodu si mohli také prohlédnout dvě výstavy. Přímo na nádvoří byly k vidění panely putovní výstavy v proměnách času. V přednáškovém sále pak zejména děti obdivovali hračky minulých generací. Výstava, které jednoznačně dominovaly panenky, však navodila nádech nostalgie i nejedné mamince nebo babičce. Zaručeně největší radost ale malým světluškám udělali čokoládové fontány.